Pozdravujem všetkých fanúšikov bojových športov, všetkých fanúšikov NFA. Máme před sebou náš 16. event RFA 16, ktorý bude v Opave. Na toto turnaji sa predstaví Vášek Sivák a Adam Krón. Čau, te čau, čau. Ahoj. Som rád, že som vás dostal takto uh, <laughs> pokope do, jedné jednej miestnosti. Dneska nás čeká váš stand down na futbalovom štadióne v Opave. Vášek, ty už máš dva takéto opasky. Myslíš si, že si tento třetí? Tak Nevím, co mám v plánu, ale mělo by to tak být. OK. Máš za sebou teraz KSV, kde jsme o premiéru. Ako hodnotíš tvůj zápas a jak si se cítil v malé rukavice? Tak cítil jsem se velmi dobře. V tom, byl jsem po dlouhé době v, v pravidlech thajského boxu a myslím si, že, mi, že s, můj výkon byl super. Užil jsem si to na 100%. Velká zkušenost. Slušný soupeř. A určitě se tam tento rok ještě jednou objevím. Adam, otázka na teba. Proč postojářské pravidla? Proč K1? -tka? Tak dlouho jsem nezapasil. Naposledy jsem měl být v Budapešti s Cibi. Tam mi to nevyšlo. Pak další tři odložené zápasy. A organizace RFA mi povedal, že můžu si vzít, koho chci. A chtěl to pořádný zápas. Tak je tady vaše a já, A čo by se změnilo pro těla v jaké keby si dokázal Vaška porazit? Tak určitě bych si udělal na něm nějaké jméno, nebudu říkat, že ne. No ale prakticky nic, protože jak v K1 se rozvíje, nechci. Pokud porazím Vaška, tak pak asi nemáte soupeře pro ružičku. Tak to by mě pak někdy v budoucnu zajímalo, ale dál se budu soustředit asi na MMA. Uh, Cháni vy jste obi dva v každý z celých mít pravidla. Uh, ty máš 26-0, ty máš 4-0 v MMA a můžeš ovele přijít s tímto zápasem. Tak asi určitě, jako nemůžu ni nic nic přijít jako v nějakém, protože Adam není v žádném žebříčku, nebo takhle někde v K1 na světě. Je to jako no name fighters spíše z MMA světa spíše prostě bych se strápnil tady u těch lidí. Jinak mi o nic víc by nepřišlo, takže jde jenom tohle a strapnil bych se, jako bych u všech takhle to beru. Okay. takovým soupeřem, který nedělá K1 nebo něco. Ty jsi se v rozhovore vyjadril, že Adam je tvoj nejslabší super. Stojíš si za tým? Uh nechci říkat úplně nejslabší soupeř, ale patří jeden ze slabších soupeřů. OK. Ty vnímáš Váška jako nejsilnějšího supera, alebo jak uh, vnímáš tento zápas? Určitě ne jako nejsilnějšího soupeře. Já jsem jezdil po Gama, všude do reprezentace, tam jsem se pral se světovou, světovou špičkou, tak jako vaše v Kajnice. Nejlehčí určitě nebude, nebudu lhát, ale za úplně je, nejtěžší. Vzhledem k tomu, že jdem v K1, tak v K1 asi určitě ano, to bude můj nejtěžší soupeř, ale to, co jsem všechno zapatřil, to asi ne. To si myslíš, že tě může Adam překvapit nebo hrozit? V ničem asi. Si, jsi si úplně seba jistý tým, že máš prostě uh, tak natrénované, že není, není tam šance. Jo, tak jako vždycky. Žádný soupeř mě nepřekvapí. OK. Má um, si u nás dve titulové, dva titulové zápasy, jeden bol s Patrikom zaďerom, a druhý bol s Ruslanom Togatovom. Áno. Ruslan si ukončil, tuším, že v druhom kole to bolo? Třetím, myslím. A ako typuješ, že dopadne tento zápas? Nějaký tvoji neprajníci hovoria, že nemáš KO úder, ale ako čakáš, že dopadne tento zápas? Fúha. Nevím, uvidíme, já se na tento zápas strašně těším. A my se s Adamem jsem spároval hodněkrát, ale ten mě nezažil ještě, jako by když fakt zapnu do toho fight modu. Myslím, že ten zápas je úplně o něčem jiném. A uvidíme, jak se to bude rozvíjet. My se s Adamem vždycky spárovalo dobře, prostě je technický, šikovný fighter. Ale nemyslím si, že ustojí ty moje bomby, když fakt zatnu prostě tak jak třeba jsem zatel s Patrikem Zaděrou nebo s dalšími soupeři. Hej, si myslíš, teda my jsme se na té poslední tlačovce rozprávali, bavili jsme se o nějakých silných stránkách Váška, co je podle teba jeho skladou stránkou? Za mě je fyzická kondice, budu normálně to fyzicky připravenější. Samozřejmě je to všechno v tom zápase. Myslím že budu tvrdší. A má nějaké kvality, neříkám, že no, má velké kvality, neříkám, že ne. Je rychlej, je ostrej, ale všechno se dá přebyt na všechno je recept. Ať už na rychlost načasování, ať už na silu technika a na tom my s další taková otázka. Co si myslíš podle těba, kdo je kde byl lepší super uh, Vašek, alebo bylo tady kvalitnější zápasníky, které se má jmenovat úplně ty Záleží v jakých pravidlech. Jestli v K1 ve velkých nebo v malých. K1 vidíte pravidla, teda K1, osmička v rukavicích, uh, s povolenými fajn. Oh, tak těchto pravidlách, kdo podle tebe je Tak ve velkých rukavicích asi jednoznačně Vašek, no, tam vychytaná. V malých rukavicích za budem budem mnohem ružička protože má kouder, je nebezpečný, je tvrdý, je ostrý, ale taky není neporazitelný. Všichni máme jednu hlavu, dvě ruce, dvě nohy, jedno tamto, a má čas. A proč si myslíš, že to rozprávají o tom, že si lepší velký velkých a když tam máš úspěchy a ty má v malých rukavicích? Vůbec neví, neví to všichni, všichni mluví to samé dokola prostě. To je všechno jedna ta stejná pohádka, že je na někoho receba tohle. Já trénuji už třeba 15 let, ty trénuješ 6 let. Ja, a nemůžeš říkat prostě takové blbosti, že čec, nevím jako, nevím, co ti k tomu mám říct. Každý mluví tu samou pohádku, ale myslím si, že Když teďka, jsi jako kdyby každý si... viděl ten zápas v KSV v těch malých rukavicích, nevím, jestli si to viděl. Neviděl dělat... to. No. Tak myslím si, že každý si může udělat obrázek. Ještě mě, málo lidí mě vidělo v těch malých rukavicích v tom zápase a sparring je úplně něco jiného proč z toho v malých A chceš ještě ať jdu do toho zápasu třeba bez nohy? Game. tak. říkal tak si, že, ještě... si, tak že si dostal šanci, říkal si, si, že hezký peníze. Tak za dostan... se bavit nebudem, ale už koukej, tak jo. Koukej sem. Dobře. jo. říkal si, že na tebe není recept, že trénuješ 15 let, 12 let, když bys měl smaznout jak nic. Já jsem no. ti dal nabídku teda, když bys mě smaznout jak řík. nic, říkal si, že se ti podařil pěkný výkon v Lidně další zápas, pojď malých. To není A problém. Proč ne teď? Proč? No aspoň nebudeš riskovat, i to bude to na tři Já Já mám po tobě za měsíc další zápas. Víš? Jo. Ten. Tak si plánovat další zápas, když máš ty tvou obajobu. Jako to Co ty problém. mi chceš říkat? Buď rád vůbec, že jdeš se mnou do zápasu. <laughs> že budeš vidět, že si vyděláš peníze. Ne, nepotřebuji vydělat peníze, mám peníze. To skočím vám do toho. Mnímaš, teda zápasené v malých rukavice ova o to uh, nebezpečnější pro tvou kariéru? Tvoj, tvoj manažer Andy tě nechce. Samozřejmě, samozřejmě nevím, proč bych měl zapasit v ještě... malých rukavicích. A ještě. OK, toto jsme se nejako si nějak uzavřeli. Ty jsi dal... Uh... Byt, ano, ani nejdeme ani nejdeme v desítkách tenhle zápas, jdeme v osmičkách. Ale ty zápasy byly vždycky v desítkách, že jo? už tak jsem jim dal šanci, že jdou v osmičkách, ještě v menších rukavicích. Ze začátku nebyla žádná domova, že by se měli jít v malých. O tomhle se nikdo nebavil, ani ty, ani ty jsi to neříkal. Já, když a teďka jsem dva týdny před zápasem, ty si řekneš, že chceš jít v malých rukavicích, to kde jsi? No. Já jsem říkal, už to je jedno, pas, ne, já dávám pravidla a Boris, ty máš tady <laughs> ty sedět a mlučit a jestli chceš něco udělat, <laughs> tak to No ty, ty dáváš pravidla, no, prosím tě. Já dávám ne? pravidla, protože jsem já tenhle ano, já ti budu pravidla. Budeš dávat pravidla. Ano, jestli chceš, tak ti hmm. zakážu ty tvoje hlupé kalvkyky, prosím tě. Jo, jsem zvědavý. Chceš to vidět, že to jsem No co si zvědavý? Jsem zvědavý, jak to zakážeš. No tak uvidíme. Jak ty, když máš podepsanou smlouvu, když už je to podepsané. Co? Prosím tě, ty vůbec nevíš, s kým se bavíš, fakt. Normálně mluč Super čeračí. stejný člověk jako já. Normálně mluč. mluč. Super mluč. stejný člověk jako já. Tady říká, mluč. že na tebe recept mluč. není že bys mi smazal v malých rukavicích, já jsem ti dal nabídku, Meta to je jedno. Ano, Ať půjdeme ve velkých, nebo ne... říkám to tady před kamerami, pojďme další zápas, klidně v malých, 3x3, tři. není problém. Ok, tak to nechám na příští když v mít jednou. Dobre, vnímáš to, že by si sa ty stal favoritom, keby si išiel v malých rukavicích? Já si myslím o barba, že vyjme s Vaškom, by to dopadlo v malých rukavicích. Zlob tam a skonoval. Ivo už, úplne, že Rio Fight pravila. Tak tajský nebo no, tak aj na tam nejsou lohty. Ano, takže, takže OK. Ah. OK, uvidíme, ako dopadne tento zápas o těchto pravidlách, tak se můžeme rozprávať uh, někdy, niekedy, niekedy s Solsti. Uh, budete na takmer domácej pôde, si z Fritku, si z Ostravy, turnaje v Opave, naozaj sa teším, že turná je, v Opave majú krásnu halu, uh, majú byť vypredané. Dočakáte, že budete mít větší uh, väčší, väčší fanbase této, této On by byl dvě věci Tak na těch sociálních sítích jsem určitě já známější, nebo takhle, to asi logicky bych měl mít já tam více lidí. Nevím, kolik armáda doma tady a tam. Ale určitě přijde dost lidí. Já ten fanbase ani nějak moc nezáleží. Mě stačí, že tam budou mi právě kamarádi, moje rodina, čemu udělat slušný kotel. Ale taky mám dost fanoušků, co mi píše, takže jsem si si že byl kotel. že to bylo slušné DRB. Uh, že, jako s ty kondičné, Adam se vyjadřil, že on si myslí, že bude daleko lepší na tom připravený kondičné, jako si ty. Uh, si připravený na pětku, jak by to bylo? Samozřejmě, zápasím teďka každý měsíc od prosince jsem měl, dejme tomu, čtyři zápasy v rozmezí do teď. Trenu normálně každý den a zápasím od malá hlavně, on nemá tolik zápasů, co já nemá takové zkušenosti, co já nevím, k čemu mu hlavně bude ta fyza. I kdyby měl větší tu fyzu, tak co on tam chce dělat jako v tom ringu se mnou? To se So we. OK. Říkám, nezáleží, může být připravený fyzicky o, o kolik chce, ale... No, je to jenom o je fyzice. to, Přesně teďka o tom mluvím. A já jsem se rozprával s tvojím trenérem, On mi hovoril, že jsi tak v hlavě připravený, že nic, jako si nepřekoušáš nic jiného jako víc A ako si vizualizuješ, že dopadně ty záležitosti, které má pohled na tý původci, nač se mají Tak jako nejlepší by bylo, kdybych ho vypnul, že ho Vaška, co si budem, ale Nejsem na nějaké predikce, protože vždycky, jak to řeknu, tak je to jinak. Jestli padne druhé, třetí, čtvrté, páté, nebo to půjde na body. A pro mě hlavně, abych ten zápas nebral, kdybych si nevěřil, kdybych věděl, že nemám šanci na tu výhru. Vzhledem tomu, že jsem to vzal, tak si věřím a pro mě je priorita mít po zápase tu ruku nahoře. Váše, ty si prapokladám těž vždycky, a děný ne? 26 krát si prostě udržal ten tlak, to už kdy čekají, kedy prehráš. Není to také zvezujúce pro těma? Vůbec. Narodil jsem se proto. Narodil jsem se přesně proto, aby si tihle kluci mysleli, že mě porazí a pak budou mi po zápase v obu dole. OK. A, a... já budu vždycky ten, co mluví nejmín. Tvoj manažer teda povedal, že se a teď jsem viděl, že, že on je i takýmto zápasem. A ty prímaš každého, to teraz vždycky jsme jako nějakou fonukli, tak nikdy jsem nepovedal A já si myslím, že tě to československé alebo doma, na domáce scéne tie zápasy sú určite zaujímavé pre, pre zápasníkov. Akceptujem, že aby sa kariérně posunul, musíš ísť do zahraničia, keď čakajú určite kvalitní zápasníci zo zahraničia, ale je to presne to, čo hovorí, že má si nejaký aj, aj, to, ktorý s Patrikom Záderom, ktorý by chcel z tebe zase odvetu, a je to pre teba zaujímavé napríklad si dát ešte zápas s Patrikom? Určite, pokud by to bylo v, neviem, v jaké vás sme minula, No Minule jste išli tuto váhu, to byl uh, titul, takže jste išli na 66, Nejváš. ale on hovoril, že už by išel 1,70. No, No kdybych dal aspoň tu 67, tak určitě, proč ne? Vnímáš okay. Tadeáša jako jediného, kdo tě může ohrozit na domácí scéně? Neřekl bych, že o rozjít, ale s kým bych udělal atraktivní zápas, je tady až Ružička, nejvíc atraktivní zápas. Ale vnímáš, jeho, že že by to mohl ohrozit, nebo ho vnímáš prostě mezi a kozatným Tak určitě jeho schopnosti jsou nejvýš do posud, než co jsem měl tyhle soupeře. Ale nevím, čím by mohl mě ohrozit, co jiného by mohl ukázat na něco by mě mohlo překvapit. Teraz trošku ještě odvedněme od tohoto zápasu. My jsme měli s Pino podcast, je vlastně Pino má teda se Kladně, má nového šampiona po EVAE, Matěja Vala. My jsme se o tom rozprávali, že si v MMA máš neporazený, máš 4-0 a má amatérské skóre máš si Víte, že tam ještě ještě... 20, 2, tři, 4, sedm a okay, takže okolo 30 zápasů. 30 zápasů tiež, takže tie MMA si, si naozaj už uh -huh. a na to, že to nerobíš úplně najdlšie, mm. jako tento šport. A chtěl uh, chcel by si vyzvať ale ale časom, možno oh, spoločný opasok, je To by musel projednat jako, nás jako aby bych asi úplně proti nebyl porazil kluci od nás, on zase taky porazil z Oulu, co jsem se divil. To je, tady má plný překážku. Proč to má za sebe, že jo, že s ním chce žít, proč musíš furt ptát trenéra? Tenhle bude můj manažer. Jo? Ty se taky, ty se taky s manažerem okay. neřešíš, jaké soupeře si ty zabereš. Vůbec neřeším nic právě. Ale přestaň, vlastně. Fakt. Proti minulé no, ne. Já odpovídám na to. Velká, a to naozaj pravda, že se začali povědět Váškovi manažer, nie je úplně pravda. Musím volat Váškovi, tady se čest mám. No já pravdí, si ale mluv za sebe, ne? Tak já Budeš, sebe, budeš to za sebe, učitě. říkám, že už jsem se tomu nebránil. Trenér ale Trener teď... ti nepomůže v ringu. Já nepotřebuji pomoct do trenéra. Dobře. Se nebojí, že ho budu volat v 13. čtvrtý. Každopádně, nevím, teď mám překážku Váška, pak nějaké zápasy v MMA. Asi uvidíme, no. Časem. A Co tě nejvíc podbudilo do tohoto zápasu? Byly to právě tě vaše sparingy? Mm, ten, ten zápas bude dobrý, ten zápas bude atraktivní, ten zápas bude štípan a bude to lidi bavit. Myslím si, že tam předvedu víc, než obývali soupeři. A hlavně tam nejdu se zvítat, kdo tam vyhrať. Ty hovoril, o že třeba Adam nebaví. Ne. to jako myslel? Tak ff, podle mě vůbec neví, do čeho jde, že v tom zápase to je prostě úplně něco jiného. To poznáš, že mi začne hádat na Já se zhruba na to nebo se já už stál odvodním tvrdším fešakům. OK, tak uvidíme. Myslíš si, že jsi lepší než třeba Patrik Zaděra v tom postoji? fakt si to myslíš, že tak na myslí si, jo. To má každou recept. Myslím si, že ty mi budeš si říct víc, jak Patrik To říkal, říkal Zažen. Miller tohle. No, proč? proč? Okay. Rozhovory děláme. Ja? Trénér, není můj teďka, proč se mu půjdeš do Neříkal ti, že prostě na každou je recept. To nemáš uh -huh. z jeho pusy, jo? No. Uh -huh. OK, to jsi šikol, mají koupat. Taky se budu tvoje trénér do pusy. Proč to děláš, Vašku? Snižuješ se. Co dělám? Když si ufru bereš, mám trénera do pusy. Protože si, si protože si na mě věří. protože si na mě věříte a, a mě to. Ukázali jste se mě. jako krysy. Ukázali jste se jako krysy, krysy které jste si vodili prostě do gymu, koukali jste se na mě, co dělám a nedělám, a pak, pak to mě vyzval. Mm -hmm. To, co ty, ty za, tam trénoval to, za charakter. To, co je za charakter. Ale nikdy jsem nemyslel na to, že bych, ty či, že bych tě chtěl do Nikdy jsem nemyslel na to, že bych tě chtěl někdy do ringu a zbyt tě, prosím no, my jsme za nějací kamarádi nebyli úplně, my jsme byli sparring kolegové, co si přišli zatrénovat, už jsme se pozdravili na ulici, oni nejsme byli nějací kamarádi, jsme si U u to tak je prostě, u nás to že tak si více nepřipustíš v tělo. Proč Nerozuměl jsem tě. Dej tam někdo na hmm. Nemáš tady na sluchátko? Dobrý, neřeš to prostě, jen ti říkám, co mám v hlavě a co si myslím. V pohodě, myslíš si, co chceš mít na banánu. Tak myslíš si, že, že to není je fér, že tě vyzval? Je mi to celkem jedno prostě, ale mám je takhle už prostě u mě jsou za prostě prostě. Nedělá se to si myslím. OK. Ty jsi šiel do toho gymu připravovat na Kuslana? Tam nešlo to, že jsem se šel na někoho připravovat. Já jsem se nepotřeboval připravovat na někoho Ruslana. Oni to moc dobře ví. Tam šlo to, že jsem prostě že jsem tam chtěl chodit normálně jakoby na sparringy, Viděl jsem tam dva šikovné kluky. To bylo vše prostě. Okay. Aby well, zahval Adam ještě, když si začal trénovat hned od začátku MMA. Kdo tě teraz připravuje na tento čistého prostě si Vždycky Kuba tak kubo tě trénuje i čistou kapsou, nevím mm -hmm. jestli jsi si žádný nějaký kem, nevím jestli jsi nějaký AGO, čistou zapevou. Kubo je dobrý trenér, já mu plně důvěřuji, vždycky nastavuji připravu tak, aby fungovalo aby vše to šlo podle plánu, takže nemám potřebu nic změnit. Tvoje příprava, jako třeba já? Tak moje příprava, pořád stejně mám boxerského trenéra, Romana Koutka, který trénujeme i hmm. s Lukášem Dekišem. Potom u Vámer Jimu s Petrem a kde hodně kopem. A pak v Praze byla na Jimu Vojtlara Petrlíka, kde zase více dělám sparingově, s formou sparingu, jakoby nějaké drily a takové. Okay. A pověz mi teda spolu teba, těba, co mi Janem nejslačí? Co bude prostě to? I... Fua takhle si to už ani nevybavuju, pořádně ty sparingy nebo takhle, nebral jsem ho tak vážně jako on mě. A podle mě ještě nezažil takový ten tlak, jak je v TK1, ti kluci se nej to neznají prostě. Čo je? V čom si ty najsilnější podle teba? Tvoje najsilnější stránka, když jsou podle dvě věci, co myslím. jako myslíš nějaký kop nebo něco takového, třeba nevím, dejme tomu high kicks, který tam jsme A ve všem jako umím, umím boxovat, mám dobrého trenéra na box, umím dobře kopat, umím dobře kolenovat, umím i lokty, vyrůstal jsem v tajském boxu, nevím, co on by se mnou chtěl dělat v tajském boxu. Ako za za ty boj do ringu? Čo, co co pro teba znamená celý ten máš když máš tam, kedy je nějaký stres a budeš se dneska iba užít. Tak, tak samozřejmě, že mám stres, jako všichni, ale užívám si to. A... Kdy víš v zápase, že už je dobré? Kdy už máš ten pocit v zápase? Už prostě víš, Nejde máš... mi ani o to, jestli je dobře. Nejdu si to jakoby užít tak, aby mi to dělalo dobře ten zápas. Mám to rád, prostě nějaké to utrpení v tom ringu a takové dobře, až mi zvednou ruku. Já jsem myslel tak, na že si je o fotbalu nebo ok, jasné, když vyhráváš 4-0 a je 10 minut do konce, tak se asi nic nestane. Že je, je něco v tom zápase, kdy ty si já i když budu vyhrávat, já když budu vyhrávat čtyři kola, tak v tom pátem budu stejně do toho šlapat, protože vím, že se tam může stát cokoliv prostě. Může tam spadnout nějaký nějaká brada nebo nějaké káučko tam může vždycky spadnout i v poslední minutě, takže vždycky jsem pozorný prostě. Když jsi jeden naše tlačovky hovoril, že Váškovi nechutí prostě že to bude možná kvůli spolu s že si vystvrl to do něho a že mu to nechutí, tak si myslíš, že prostě když bude dostávat ani od že se zlomí? Samozřejmě, že panu Deru vydrží, mm. že dělá to dlouho, žije tím, takže na něco je zvyklý. Jo, ale zase neviděl jsem ani žádnou sou, co byl fakt tvrdě treflý a nahodil byl. Yes, je ho viděl nahodil, A myslím si, že když už za ten zápas do třetího kola tam padnou tři knockdowny nebo třikrát bude brusli, tak nikomu to nechutná ani mi by to nechutná ani mu, to záleží pak jak na a on se s tím vypořádá. No proto jsem nebyl, protože to poznáš. To poznáš v tom ringu, proč nejsem, proč jsem nikdy neměl knockdown nebo takové. Hmm? To je ti zároveň, že jsou tím ještě pořádně trefil. No, protože neměl jak. Hmm. Nebo neměl takové kvality. Jako ty, chceš říct. No. já chápu, <laughs> Vašku, že už nepochybuješ, ale já o tobě nebudu se tvé jako co... Nebreď hlavně, nepochybuji o tobě. <laughs> já jsem to mám na v, v pohodě. Ok. Ale se to všechno ukáže, třeba z Dobře. Dobré já ja tímto asi ukončím, uh, naše predápasové štúdio, vám děkuji, že jste přišli. A poprosil bych ještě každého, abyste pozvali našich diváků na tento zápas a možno povedali ještě posledné uzavretě, že ako dopadne tento zápas podle vás. Tak, tak vidíme se 13. 13.4. v Opavě, tady s mým soupeřem. Zás a znova důkazat své kvality a zavřet všem houbu. Listky na Ticket Portal. Já vás taky zvu 13.4. na RF16 v OPAVě, kde budu zapasit tady s Vaškem a věřím tomu, že budu plnit ten, kdo mu tam přiklížet tvoji jedničku. A já bych vás chtěl těšit pozvat už 13.4. RF16 v OPAVě. Vám se těší na tento zápas a naozaj sa o ňom veľa popísalo a uvidíme, ako sa chalani s tím vysporiadají, či si vaše pripíše svoje 27. víťazstvo profi kariére a či Adamovi sa podarí pripísať tú prú červenú, červené x -ko. Takže vidíme sa 13.4. všetci. Pavel, to